Já vás vítám u dalších motorových vylomenin. Já jsem teď v poslední době toho moc nenatáčel, tak jsem se rozhodl, že natočím aspoň něco krátkého, takový vlog o každoroční akci, kterou tady pořádáme s mojím kamarádem Adamem Škrabánkem z Břeclavy. Je to takový malý závod v úvozovkách, nebo spíš taková projížďka tady v Mošnově na dráze u Albrechtiček. No a my každoročně se sejdeme takhle a vytáhneme z garáže nějaké motokáry, co tam zrovna máme, protože já kromě toho, že jsem motoristický nadšenec, tak jsem původně aj motokárový nadšenec, což je samozřejmě aj Adam, proto si otevřel tu půjčovnu. Pojďme si představit stroje, co jsme tady letos dovezli. Já jsem tady dovezl svojí motokáru s čtyřtaktným motorem Honda GX390. Má to nějakých 18 koníků, cirka ten motor. No a je to taková věc, která mi už poměrně dlouho leží v garáži, je mi líto to prodat a vždycky, jak se chci projet, zablbnout si, tak to někde vytáhnu. No a Adam si tady dovezl tuhletu střelu, o které nám něco řekne. Tak, střela je na podvozku Praga a motor je tam dvoutaktní 125, ze které je taháno přibližně 45 až 50 koní, což je celkem dost na 90 kg váhy, které to má. Je to sekvenční 6 kvalt, čili řadící páka, kvalty nahoru k sobě, kvalty dolů od sebe, spojka pouze na rozjezd, k tomu dvoukruhové brzdy, čili bržděná všechna kola, z 0 na 100 cca 3 sekundy, maximálka 150, čili dobrá hračka. Takže nejde se to úplně udělat závod, mezi těma dvěma strojema je rozdíl skoro nějakých 30 koní, že jo? Takže bude to spíš taková projížďka, nebo jak jsem říkal. Já si teď hodím na keboli GoPro, zahřejeme ještě ty stroje a půjdeme se projet. Naléváme palivovou směs namíchanou ze 100 oktanového benzínu a oleje Motul pro dvoutaktní motory v poměru 1:25. Musí to být takto naolejované, protože motor točí 15 000 otáček ve špičce, tak ať se to nezadře. Zde si ukážeme proces nastartování dvoutaktního motoru bez startéru, čili je zařazena dvojka a roztočíme zadní kola, zatímco si lehce přidáme plyn. Tak. Problém teď je, že jakmile tu káru zase zasnete ten motor, tak ji musíte buď zase roztlačit na zemi, anebo my zkusíme jeden trik, že u toho čtyřtaktu tam je rozběhová spojka, takže já zkusím mojí károu roztlačit Adama, jak budou obě ty káry na zemi.
tady jeden nejmladší závodník, můj synovec, anebo snad zemědělec. Hezky Apex, Apex. No, dívej, ten má stopu. Na dráze už nám dojíždí poslední závodník. No a my už si tady naše stroje balíme, vezeme si je do garáže zase pěkně zazimovat. A pokud vás motokáry zaujaly, tak tady takovéto potvory vám asi nikdy nepůjčí, ale můžete si přijít zajezdit do půjčovny. Pokud nás sledujete z Ostravska, doporučujeme motokáry Albrechtičky, na jejich dráze jsme teďka jezdili. Pokud nás sledujete z jižní Moravy, zajděte ke mně na motokáry Břeclav v Břeclavích od dubna do října 2024. Já vám děkuji za pozornost, snad se vám tady to menší výplňové video líbilo a těším se vás zase příště u dalších vylomenin. Čau.